nebo ještě ten rozhodující moment v něm, tak ho nemá. Jsem už nikdy nechtěl hrát defenzivního beka, vole, a za zvou hraju, vole. Já to vím, že to nějak uslyšíš, ale já tam mnohem radši pošlu tebe, když to ty, vole. Když vím, že to perfektně odmakáš, když abych tam vzpal tkání, vole, který dělá zajeba, aby se tam na to. Káňa je moc konstruktivní na beka, ale on to neumí odpálit do piče, tak ten. Je sranda pak. Vzpíráme, že on nakonec jsme dohody. Zatím nejlepší vlastní gol v leku a ta rozehrávka Griffinu z prvního kola, to bylo fakt super. Tam si úplně s tím obrcama dělá, co chce. Jenom to, že Borcovi je tady, já nevím, 17, vole, tak prostě to ti dá křídla, vole, to je jako... No počkej, až se Láďa Křížek vyhraje. Láďa Křížek, co hrál za ně dneska. Kluščenko blondětej. No. Já mu říkám Láďa Křížek, vole. Ten až se vyhraje, vole, bude taky dobrý. Ale prej to někdy hrával, říkal. A možná je to tím.
co chceš měnit na hráčích jako Michal Marek, vole, nebo já, nebo prostě, chápeš, jo. Tam už jsou blbý návyky. Ty vole. Návyky si prostě přeneseš, no. Minulou jsem to třeba úplný odpad a teďka ještě druhý budování, že jo. Ale tam je hrozný rozdíl v tom, když to někdo hrál, jo. A rozjede se na mě, který jsem to začal hrát někdy v 28. Jako... Brácha to hrával? No, on to hrál, já nevím, do dorostu, tak nějak. Ten přechod žáci dorost tam někde končil. Chceš jako dělat, jako, když ty jedničkoví hráči nechodí. Nemůžeš si na to vysrat jenom proto, že jako... Třeba udělal jsi si, že? Neběžně. Jako já jsem na to pičoval kdysi dost, jako. No, spíš když jako... Takhle, úplně... Úplně původně jsem pičoval jako... Na to, že hokejky prostě tady hrají a že jako já si pak jako nezahraju, jo. Fakt je ale ten, že nikdy v životě jsem se na to nevysral v tom smyslu, že bych nešel na zápas kvůli tomu, jo. Jako já jsem strašně... Malký! Jako já jsem strašně nadával jsem tu Mičovi třeba nebo to, ale nikdy jsem se na to nevysral, nebo že bych kvůli tomu něco vypustil. Máš vlastně na to právo, no? No, jako... Fakt je ale ten, že po čase jako jsem pochopil, že prostě hra, to musíš brát tak, jako že hraj soutěž prostě, no. Regulérní, no. Nemůžeš se na to dívat tím stylem, že si jdeš zahrát v neděli hokej, jako jo. To zase je druhá stránka mince, proč to v Bomberech fungovalo vždycky. Protože jsme vypičovali ty, co si došli zahrát, jo. No, jsme jim prostě řekli, ať už tam neleze. A oni pak sami skončili. Třeba? Ty vole. Já už ani nevím, ale bylo dost lidí, ještě než ty stají třeba začal hrát. No, já si myslím, jako ta sestava se nám nezměnila. Teď ne, po poslední tři sezóny ne, ale... Možná jeden, dva hráče, že? Před tím covidem vlastně. A tak jsme měli sezónu, kdy jsme... Sezónu předtím jsme byli druzí. A pak jsme byli poslední. A... Tak jsme pár lidí... Tehdejší sestavy nehorázně vypičovali a tak to je o tom, že my jsme tu kabinu měli takovou, že jsme to jádro zůstali furt stejný
a dokázali jsme si tam udělat pořádek sami, jakože jsme ani nějak trenéra jednu chvilku nepotřebovali. No a to je ta síla, no, prostě Walter podrží put a umí to rozdat, jo, takže prostě, no, kdyby Tráva měl k sobě takovýho obránce, který mu to dokáže dát, konstruktivně, jenomže zás, jo, to jsou dva, no a on je dobrý, ten Kuba, ale zás, jo, on má hrozně rád put, jo. To je extrémně, jo. My tam máme lidi, kteří mají rádi extrémně půlku. Ty vole. Ten je dobrý, ten, co přišel. Jo, jo. Ten bude hrát po bráně. V momentu, co řekl, že je mu to jedno, tak bylo jasno. Jako s ním tam klidně budu hrát, jako. On je takový víc konstruktivní, já to tam obrytám, takže to se dá, jako, ale jak říkám, no, to musíš brát tak, že prostě hraješ regulérně hokej a že tam máš nějaký úkol. No, pokud si chceš jako zahrát a být na puku a tak, tak v těch jedničkách to fakt nejde. Jako. Když máš slabší sestavu. Navíc znám své schopnosti a vím, že nejlepší jsou v tom skurvit lidem nedělu, takže... Jsi teďka na tom konci, že jo? Když no. Jsi do konce strašnou masáž dostal od toho. Já teda upřímně nechápu, co se tu Mičovi honilo hlavou, když Bombeři vyhráli, že jo, tu základní část Tužiny. A on tam přisolí tři nejlepší hráče dnes. Na to jsem zvolený prosící. Já jsem v ten moment, co jsem je viděl hrát, kdy je můj konec. Jo? Buď to omylem vyhrajou Lioni, nebo Bombeři. Na tím, že jste se potkali v semifinále, tak... Jasně, jo. Bylo jasné. Chápu to, že jo. Chytal tam. No, jasně. Yeah!
Andráš, když přijde, tak je cítit prostě na tom ledě. Jo, to je super. To je stejný si kec, že, když dojde. Prostě to poctivě odmaká do zadě.
to je ono. No, když to toho, aby to dal ven. Čumí, ale stojí, že jo. Borazí, že jo, přijde do dojede a vezme si to. Ale to je! Ty, co dobrá. To ani nemusela to zázor, co máme v Brusel. To je ani další minuty, co je problém. To stačí, aby tam... Thank you.
čas 21:34 do Filipa Kauc, přelohráč číslo 18 Tomáš Marčák, asistence hráč číslo 58 Jiří Vecel a hráč číslo 7 Tomáš Žákyho. Yeah!
6 René Pilár, asistent centrát číslo 5 Stanislav Dukek, stav pokání 0-3. Thank you.
probíhá poslední minuta druhé čtvrtiny.
Čas 38.16. Po týmu Jack Pauls, přelohráč číslo 18, Tomáš Parčák, asistence na číslo 48, Jaký Balčal, a na číslo 58, Jozef Bejčal. Stav utkání 0-5. Tady toho golmana v tom úplně ti ubrám si teď. No. Kováček se ani nerozjel. Pojde, tak lidi si tě prohlídnou aspoň.
nepálí se tady něco zas? Si tím víš něco? Nehoří jim tady zase něco? Víš, cítím takový jako odér? Jaj! Poslední dvě minuty, třetí,